Milí členové, vítám vás tady při dnešním prvním kole debaty kandidátů na lídra do voleb do Evropského parlamentu. Jmenovitě vlastně je všechny už znáte z fora, kde představili své videomedojlenky a dneska vlastně se spolu, nechci říct utkají, ale podiskutují vlastně v debatě, která je nazvaná polemika kandidátů. Ta bude vlastně nastavená formátem takovým, že já jako moderátor přečtu otázku, na kterou první kandidát, takzvaný obhájce, dostane tři minuty na vytvoření svého stanoviska. A následně na toto stanovisko může každý jeho protikandidát reagovat po dobu maximálně 90 sekund a ten daný obhájce dostane na každého čas na krátkou protireakci. Uh, takže nebudeme to prodluhovat a začneme první otázkou, která směřuje na Mikuláše Ferenčíka. A sice uh, chci se si tě zeptat: Šumanův plán z 9. května 1950 je pokládán za formální počátek integrační vztah, jejíž dnešním podobou je Evropská unie. Co pro tebe tyto události staré přes 70 let znamenají? A jaký význam pro tebe má dnešní podoba Evropské unie? A jaká je role Česka v unii a kam má unie směřovat? Tak z mého pohledu je zásadní věc, že se podařilo, aspoň uvnitř té Evropské unie naplnit tu základní myšlenku, to znamená zajistit mír v Evropě. Takže ten vlastně největší úkol z mého pohledu, aby už nikdy v Francie a Německo neválčili, a aby Německo nahrožovalo svoje sousedy a podobně. To se, to se podařilo. Bohužel v poslední době vidíme, že to. Na mezinárodní scéně tato pravidla už neplatí, na což musíme reagovat samozřejmě. Ale tohle je obrovský úspěch, proto považuji za obrovský úspěch, že Česká republika do Unie vstoupila. A myslím si, že úkol České republiky a českých europoslanců je zajistit, aby Evropská unie byla prostor, kde se dobře žije, kde panuje ten mír, kde kde jsou i jiné hodnoty než jenom peníze, to znamená kvalitní životní prostředí, kde je, je důležité vzdělání, kde je důležitá spokojenost se životem, aby se lidi k sobě chovali hezky, mezilidské vztahy a tyhle hodnoty, takzvaný evropský způsob života, který je určitě jiný než čínský a vlastně jiný než ten americký. A myslím si, že my bychom k tomu měli přispět, to znamená svobodomyslná Evropská unie, to je úloha České republiky. Děkuji. Tak, poprosím o první reakci Mikuláše Pexu. Já bych asi vypíchnul to, jakým způsobem ten Schumann vlastně uvažoval ve chvíli, kdy tu, tuhle tu myšlenku chtěl prosadit. Protože to, co on udělal, bylo, že vlastně vytvořil společnou zprávu těch základních surovin, které se tehdy používaly pro válku, to znamená uhlí a ocely, s tím, že nadále už prostě nebyla německá ocel a francouzská ocel, ale byla prostě evropská ocel. A tím efektivně zabránil těm dvěma zemím mezi sebou válčit. Myslím si, že tenhle ten duch tam vlastně pořád zůstává, je to prostě něco co, něco, co pořád funguje a mělo by fungovat i do budoucna. My bychom o ty zdroje mezi sebou neměli bojovat, my bychom ty zdroje měli sdílet. Myslím si, že jako Piráti máme k tomu sdílení velmi blízko, takže tahle ta myšlenka je vlastně s tou Pirátskou velmi silně propojená a propojitelná, pro, uh, propojitelná do budoucna a je to něco, co bychom měli uh, jako piráčtí europoslanci vlastně zdůrazňovat, že ta Evropa je sdílený prostor, že to není prostor boje, uh, boje a uh, konkurence mezi sebou. Děkuju. A uh, tak poprosím teďka Markétu. A oh, pardon, uh, Mikuláš má ještě čas. Abych asi jenom doplnil, že, že bohužel vždycky, když přijde nějaká krize, uh, tak ty země přece jenom víc hrajou na sebe, takže když přišel covid, tak všichni všichni začnou jako zavírat hranice vlastně živelně a přestože souhlasím s tím, že ten prostor je naprosto potřeba držet, tak stejně tak je potřeba jako pracovat s tímhle fenoménem, být si toho vědomí a, a snažit se, aby ta spolupráce byla co nejlepší. Super. Děkuju. Tak formát tenhle, téhle debaty byl předpokládán jako obhajce a odpůrci, ale tady asi pro nikoho nebude moc překvapivé, že si nebudeme moc navzájem odporovat. Já jsem ráda, že Mikuláš na začátku zmínil tu premisu toho míru, protože to je podle mě ten naprostý základ, který na, na, na němž vychází Evropská unie a je zásadní pro celou budoucnost naší spolupráce. Myslím si, že v průběhu let se hodně ty diskuze posunuly od uh, jenom ekonomické spolupráce a jenom nějakého zajišťování provázanosti tak aby už spolu země neválčily i na další úroveň. Um, někdo se může bavit o tom, jestli budeme třeba i federalizovat nebo jak bude vypadat ta evropská unie v budoucnosti a tam si myslím, že my jako piráti, ale klidně i Česká republika jako jedna z těch zemí které z toho extrémně těží, že jsou v tak velkém, uh, velkém formátu jako je Evropská unie a nejsme na ty věci sami, tak může přispět dalšími vizemi uh, toho, jak by ta Evropská unie měla vypadat, abychom ve výsledku to nepřekombinovali tak, že už nebudeme mít ani ty záruky míru, ani té ekonomické spolupráce. To je to, co pro mě ta Evropská unie znamená. Měl že ta situace na Ukrajině právě ukázala, jak je ten mír zásadní a že vlastně to, co jsme si jako vlastně už poměrně dlouho, co jsme brali jako samozřejmý, to znamená, že jako ten mír už je taková jako samozřejmost a ty ostatní věci jsou nějaká nadstavba, tak se bohužel ukázalo, že to samozřejmost úplně není minimálně na těch našich vlastně hranicích té Unie. A, a na to bychom neměli zapomínat a neměli bychom to přehnat země s těma ambicema, a, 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 soustředit se na to nejdůležitější. Děkuji. Alberte? Datum teda 9. května 1950, počátky nějaké si Evropské unie nebo integrace a tehdy specificky uhlí, společenství uhlí a ocely, to ve mně vyvolává to, že Evropa začala jako relativně konkrétní projekt. To znamená, soustředila se na průmysl, obchod, zejména mezi dvěma tehdy ekonomickými poválečnými hegemony. A symbolizuje to ve mně to, když se podívám do dnešních, posunu se rychle do dnešní doby, že Evropa je především projekt organický. To znamená, oproti jiným státům Evropa žije. Rozrůstá se, přijímá nové členy, přijímá nové politiky, přijímá nové legislativy a ve mně, i když má někdy Evropa nálepku byrokracie a pomalosti, tak tahle organičnost a to, toho, toho, jak se Evropská unie za tu, za tu, za tu století, víc jak století změnila, ve mně naopak vyvolává dojem, že Evropa je schopna reagovat, je schopna se vyvíjet a je schopna odpovídat na aktuální potřeby. A zejména v současné době, když Evropa začala víceméně jako reakce na poválečný stav, aby se už ta zvěrstva té války neopakovala, tak dneska čelíme nové válce a musím na ní reagovat, sice trochu jinak, ale to jedno klíčové slovo tam pořád je, a to je jednota a spolupráce. Takže tohle je pro mě Evropa a tohle vy, vy mi vyvolává toto datum. Já ten pohled, co říkal Albert, mě je dost blízký. Asi bych z toho, co říkal, vypíchnul to, jak, jak, máme prostě jiný uspořádání než třeba ta Amerika. Zatímco ta Amerika je ta velká polarita, prostě republikáni versus demokrati a jako show pro celý kontinent, když se volí prezident. V té Evropě máme tu decentralizaci, máme ty jednotlivé země a to má podle mě taky nějakou hodnotu, stejně jako ta jednota a spolupráce. díky. A Marceli, poslední všichni shodneme na tom, že vzniklo v 50. letech Evropské společenství uhlí a ocely, takže to je pozitivní krok. To, že se to společenství postupně měnilo a i Evropská unie se měnila celkem zásadně. Není to vlastně až tak nedávno, že Evropský parlament nebyl přímo volen lidmi. A myslím si, že tahle, tenhle demokratizační proces a i ten proces řekněme větší integrace, je něco, co bychom měli podporovat. Ukázalo se to třeba v té zmíněné krizi covidové, kdy ve chvíli, kdy ty členské země začaly vlastně jako se uzavírat do sebe a to ať už jako fyzicky těma hranicema, tak tím třeba jakým způsobem se měly nakupovat zdravotnické potřeby, vakcíny a tak dále, tak to nefungovalo. Ve chvíli, kdy jsme ty problémy řešili společně jako Evropa, tak to fungovalo líp. A to, co my bychom měli dělat, jak jako Evropa, tak jako Česká republika, je tyhle ty snahy smysluplné integrace podporovat. A my už dneska víme, že jsou jako naprosto zásadní problémy, které Evropská unie musí vyřešit, jinak je absolutně jako schopná. A to je například rozhodování v Radě Evropské unie, kde se v některých otázkách, jako, so, jako je daně, jako je zahraniční politika, rozvoje jednomyslností a mělo by se změnit tenhle ten systém rozhodování na kvalifikovanou většinu a tím vlastně víc demokratizovat Evropskou unii a více vlastně přistoupit k tomu, že to společenství nějaké občanské společnosti v Evropské unii já souhlasím s tím, že jsme strana, která jako principiálně podporuje ten trend té postupné integrace. A za sebe bych tomu ale řekl, že, že, současně musíme být obezřetný, aby to nešlo moc na sílu. Aby vlastně ty integrační snahy současně nevedly i k nějakým jako odstředivým snahám, kdy se to těm zemím začne přestávat líbit a především jejich občanům. Takže rozhodně integrace, ale s rozumem. Tak děkuji. A... Jako zpětnou vazbu při tvorbě kalkulačky jsme od některých kandidátů dostali, že jsme se málo ptali na vzdělávání. Uh, to znamená, uh, mám pro tebe Marceli otázku. Evropský pilíř sociálních práv stanoví, že každý má právo na kvalitní a inkluzivní všeobecné odborné vzdělávání a celoživotní učení, aby si udržel a nabil dovednosti, které mu umožní účastnit se plně na životě společnosti a úspěšně zvládat přechody na trhu práce. Co by podle tebe měla Evropská unie zajišťovat z pohledu vzdělávání a na co by se měla primárně zaměřovat? Tak my si musíme uvědomit, že Evropská unie má v oblasti vzdělávání omezené kompetence. Ty hlavně leží v jednotlivých členských zemích. Nicméně Evropská unie zcela jistě může ze své úrovně. Pomoc, řekněme, sdílení nějakých best practices, to, co v jednotlivých členských zemích funguje nejlíp, dokáže tyhle best practices třeba podpořit i programem takový, jako je Erasmus+, který byl konec konců za našeho působení v Evropském parlamentu navýšen. Evropský parlament původně chtěl trojnásobný navýšení na Erasmus+, v tom novém víceletém finančním rámci. Nicméně tady, jak už to tak bývá, národní vlády většinou jako jsou méně ambiciozní než Evropský parlament, takže i tady vlastně to zvýšení nakonec bylo z původních 14,7 miliardy pro to plánovací období 14 až 20 na 26,8 miliardy pro to plánovací období současné, to znamená 21 až 27. My dlouhodobě požadujeme, aby byl ten program co nejvíce přístupný i dalším žadatelům, jako jsou pracovníci s mládeží, jako jsou učitelé na všech úrovních, jako jsou studenti učili střední škol a tak dále. A částečně se to v tomto funkčním období taky skutečně podařilo. Co se týká dalších, řekněme, souvisejících aktivit v oblasti vzdělávání, tak určitě je potřeba zmínit například Fond spravedlivé transformace, kdy Evropská unie pomáhá tomu, kde v regionech, kterých se bude týkat a týká se ekonomická transformace, která je naprosto nevyhnutelná, netřeba na rekvalifikaci pracovníků. Z toho může Česká republika, konkrétně ty regiony, kterých se to nejvíce týká, čerpat, aby ty rekvalifikace byly financované. Dále si musíme uvědomit, že procházíme obdobím takové digitální transformace, která zasahuje i do oblasti vzdělávání. A tam musíme zajistit za prvý, aby bylo chráněný soukromí všech studentů, aby systémy jako e-proctoring nediskriminovali, což je systém, který detekuje, jestli žák nebo student při zkoušce podvádí, se zkouška dělá online, tak tohle já jsem třeba řešil v aktu o umělé inteligenci, aby Nedocházelo k diskriminaci. No a potom uh, poslední věc. Uh, v, v výboru, v kterém pracuju pro kultura vzdělávání, uh, tak jsme uh, přijali zprávu Shaping Digital Education, uh, kde jsem prosazoval podporu open source projektu uh, to, aby to vyučování právě nebylo řekněme, závislé na nějakém vendor login. Tak cool. uh, okay, uh, máš první reakci. Děkuju. Tak samozřejmě souhlasím s Marcelem v tom, že ty kompetence Evropské unie v oblasti vzdělávání a školství jsou omezené. Nicméně to, co můžeme řekněme, sdílet, ať už je to to know-how nebo nějaká modernizace našeho školství. To jsou všechno věci, které nejsou čistě o kompetencích, ale o tom, aby spolu ty státy chtěly mluvit. A potom je tady samozřejmě možnost různých fondů a financování takových vzdělávacích projektů, které zasahují třeba do zatím níž témat, na které ještě nemáme pedagogický sbor připravený. Nicméně existují už organizace, které to například můžou na ty školy přinést, pokud je vůle. Mluvím třeba o umělé inteligenci. Je momentálně iniciativa v České republice AI dětem, která nabízí skutečně excelentní programy výuky. To, co učitelé ještě nestíhají, ale už ty organizace existují. Nebo třeba vzdělávání ohledně dezinformací, jak si ověřovat informace, kde, kritické přemýšlení a podobně. No a v neposlední řadě, když Marcel zmiňoval ten Erasmus, tak bych na to chtěla stručně navázat i tezí, že je důležité právě v tom Erasmu zajistit i nějakou sociální podporu pro sociálně slabší, protože momentálně například na Erasmus můžou být vysláni jenom lidé, kteří na to mají kapitál na začátku, protože se to platí předem a až pak vám to ten Erasmus proplatí. Tohle by podle mě mělo být napraveno. Jo, já se vším, co Markéta řekla, tak můžu souhlasit, jenom bych dodal, co se týká třeba těch oblastí, které v současnosti nejsou příliš moc dobře pokryty ve vzdělávání, tak je jedno, co já řeším v legislativě, které se říká chat control, kdy Evropská komise chce zamezit sexuálnímu zneužívání dětí, ale ta legislativa je velmi špatná, tak já tam prosazuju to, aby právě ve školách bylo v povinných osnovách to, že se budou děti vyučovat, jaké jsou nástrahy na internetu třeba například. Děkuju. Tohle téma je velice široké. Tady jako nemůžu s předřečníky v jako ničem nesouhlasit, spíše se možná budu snažit doplnit pro mě to vzdělávání vlastně na evropské úrovni, samozřejmě je to sdílená, práce těch jednotlivých států a Evropské unie. Já si myslím, že Evropská unie by měla pomoct třeba koordinovat v rámci těch států tu nějakou edukační, vzdělávací politiku a nastavovat dlouhodobou strategii, která bude dostatečně obecná, ale zároveň dostatečně ambiciozní pro to, aby ty státy ji potom následně už konkrétně implementovaly a aby tím pomocí ní vlastně mohli odpovědět na nějaké konkrétní problémy které ty jednotlivé státy například řeší. Druhým bodem, který je velmi zásadní, je vlastně, aby vzdělání bylo dostupné, inkluzivní, a už to bylo zmíněno i pro třeba sociálně slabší skupiny. Já bych tady taky zmínil přímo vlastně uprchlíky v Evropě, protože v současné době je to velká populace už a stále narůstá a je třeba je edukovat, socializovat a začlenit do té společnosti. Jinak, jinak, to vlastně jako jiný, jinou, jiný způsob nevidíme. Je to ten zásadní, zásadní způsob toho řešení, a jak vlastně je dobře integrovat. A třetím bodem, tady se zmiňoval Erasmus. Já bych byl rád, kdyby vlastně ten program Erasmus se možná dokonce i rozšířil a zároveň tak nějak jako více promoval tu evropskou identitu, tu kulturní jako sounáležitost, což se myslím v současné době neděje úplně dostatečně. Děkuji. jo, já, jsem, já bych třeba možná reagoval trošku na tu evropskou identitu, ale škoda, že to právě Albert nemohl trošku už jako rozvíst na konci, protože mně není jako úplně jasný, co přesně by to mělo znamenat, protože já tam vidím jako mírný zase určitý jako nástrahy, když vznikala evropská komise a bylo tady ten vznikla ta pozice, myslím, že to byla komisařka pro evropské hodnoty nebo něco takového. Bylo to jako velmi kritizováno. Jo uh, Mikuláši Ferenčíku. Já jsem máme to, to moc hojde, Mikuláši. tu akorát. Řek. Uh, já jsem chtěl vlastně ke vzdělání v Evropě podle mě jako, nebo můj sen a měl by to být, doufám, náš společný sen aby jako, každý student, ať už střední nebo vysoké škole nebo i učňáku, strávil aspoň semestr uh, v nějaké evropské sousední nebo nesousední zemi, uh, aby měl tu zkušenost. Myslím, že to by mělo být to, o co by jsme měli usilovat na úrovni nějakého snu či cíle. Já jsem strávil takhle dva roky v Anglii a velmi mi to změnilo život a velmi ho to obohatilo. A myslím si, že to je jako asi ten největší úkol, o který, se, o který se dá usilovat. Vím, že Piráti to dělají dlouhodobě, prosazují posílení těch programů a můžeme ještě víc tlačit na pilu v tomhle. A potom si myslím, že obrovská rola Evropské unie je na úrovni financování toho jako klíčového výzkumu, spolupráce univerzit a měla by hrát i svoji roli v podpoře open access, to znamená tomu, aby ty výsledky toho vzdělávání byly dostupné všem občanům Evropské unie. Okay. Vlastně dva nějaké jako hlavní body a sobou se dá souhlasit prostě jako open access, to je jádro vlastně pirátského programu. Tam, jako tomu samozřejmě nelze nic vytknout. A co se týká toho jako cestování do zahraničí za studiem, to je určitě něco, co bychom, já jsem ten Erasmus třeba i zmiňoval, jako měli určitě podporovat. Vůbec bych se nebál ještě navýšení toho rozpočtu. Konec konců, jako to, že nám tady jako vlastně i na základě těchto těch programů tam se prostě vlastně ty lidi potkají, že jo, mladí zamilují se do sebe, vznikají nám tady vlastně noví jako evropánci transnárodní, tak si myslím, jako, že to i pomáhá vlastně tomu šíření té evropské myšlenky. Pro nosky? Tak. A Mikuláši, tak Jo. Já bych tomu možná tomu obsahu toho Erasmu nechal spíš trošku víc jako volný průběh, protože si myslím, že ono to, jak tu evropskou identitu, tak porodnost v zásadě podporuje bez toho, že by to bylo nutno nařizovat zhora. Co si myslím, zaznělo to tady několikrát, v podstatě my se na tom všichni shodujeme, ten program by se měl navyšovat, bohužel je třeba se dívat nejenom na tu, řekněme, videovou stránku, ale je třeba se dívat na tu přímou stránku toho evropského rozpočtu, která je dlouhodobě, řekl bych, pro tyhle ty plány nedostatečná a ještě se to vlastně plítvá, ty peníze, které tam v rozpočtu jsou na různé nesmysly, typu prostě dotace pro agrokoncerny a podobně. Takže si myslím, že tam by to chtělo nějakou, řekněme, pravu. Bylo to, tady, bylo to tady už řečeno, ten Evropská unie vlastně nemá pravomoc moc vytvářet, řekněme, osnovy pro jednotlivý členský státy. To je prostě věc národních kompetencí a nemyslím si, že by do toho měla zasahovat. Co si myslím, že by v zásadě dělat mohla, myslím si, že by mohla nějakým způsobem sdíleně vyvíjet, řekněme, učební pomůcky, učebnice a podobně. Tam si myslím, že je prostor pro nějakou kolaboraci na principu, řekněme, svobodního softwaru nebo, řekněme, svobodných děl. Líbí se mi, jakým způsobem třeba německá agentura vlastně pro svobodný software v rámci spolkové vlády vytváří svobodný software pro jednotlivé členské země. Tak tohle by bylo podle mého názoru něco podobného, nějakou podobnou agenturu bychom měli mít na úrovni Evropské unie, která by vlastně ty svobodné díla, které se ve vzdělání používají, umožnila sdílet. Tak open access a svobodný software, ano, určitě jádro pirátského programu. Co se týká podporování porodnosti, se nám to tady zvrhlo. Já jsem to jako samozřejmě nemyslel, že to nařízený, spíš jsem jako jenom konstatoval ten fakt, že přirozeně právě jako se to děje a že to je vlastně i pomáhat i evropský myšlence. A třetí, když jsem se bavil o tom, že by to třeba vyučování dětí, jaký jsou nástroje na internetu, mělo by povinně ve školních osnovách, ne, nemyslel jsem tím by nařízený z evropské úrovně, ale že by to právě mělo být v nějakých doporučeních. Čeká nás třetí otázka, a stanovisko k ní vytvoří Mikuláš Pexa. A sice je to o válce na Ukrajině. Válka na Ukrajině již probíhá 18 měsíců a z vývoje bojů vyplývá, že rychlého vítězství pravděpodobně žádná strana nedosáhne. Jak by nadále měla Evropská unie podporovat Ukrajinu, či naopak podkopávat ruskou váčnou snahu a co by mělo být cílem její pomoci? Takhle, já možná trošku začnu tím, že jsem biazován skutečností, že jsem vlastně v delegaci pro evro, jak si styky mezi Evropskou uní a Ukrajinou. Takže já bych řekl, že ono tohle hodně, hodně by mělo vycházet vlastně z toho ukrajinského pohledu. Přiznaně to, co se momentálně děje, je, že prostě Ukrajinci umírají nejenom za svou vlast, ale reálně i za to, aby Ukrajina jako taková mohla být součástí Evropské unie. To je vlastně jeden z těch základních revolučních požadavků, který zazněly v tom roce 2014 na tom náměstí Majdan. A myslím si, že je to něco vlastně v zásadě obdivuhodného, protože nikde jinde v Evropě nic jako podobného nevidíme. A je to něco, čemu by Evropa asi měla víc stříct v tom smyslu, že bychom jim neměli podtrhnout nohy a měli bychom je podpořit. Myslím si, že v nějakém okamžiku pravděpodobně, nebo myslím si, že v nějakém okamžiku může dojít Ukrajině dech a Ukrajinci sami můžou usoudit, že vlastně jsou připraveni obětovat nějakou část svého území výměnou za to, že jim Rusko dá pokoj a Ukrajině bude umožněno vstoupit do Evropské unie a do NATO. K tomuhle rozhodnutí si myslím, že by měli dojít sami, ne protože na ně tlačíme, ale prostě protože shledají, že to z jejich pohledu dává smysl. A ve chvíli, kdy tohle rozhodnutí udělají, tak si myslím, že bychom ho měli být připraveni podpořit. Do té doby si myslím, že Ukrajina zasluhuje a potřebuje pomoc, protože přiznaně se prostě brání agresivnímu autoritářskému režimu, který prostě zabíjí, zabíjí lidi. A myslím si, že Evropa by něco dělá, měla by asi v zásadě dělat víc. Jsem třeba velmi rád za to, že vlastně v tom výboru ITRE, jehož jsem členem, se nám podařilo schválit, a pak to prošlo samozřejmě i přes plénum, ten zákon o, na podporu výroby munice, protože prostě přiznaně ta stará sovětská munice se málo kde vyrábí a škálovat její výrobu nahoru je prostě potřeba, protože ona těm Ukrajincům jinak dojde. Prostě ty zbraně, se kterými bojují, jsou v, tomhle v tom smyslu specifické a tady asi prostě nezbývá, než, než jim víc stříct. A snažit se je podpořit. Myslím si, že existuje docela, velká, vlastně docela velký prostor pro spolupráci s Ukrajinou v oblasti energetiky, protože ta jejich energetika byla hodně předtím postavená tak, že vlastně byla závislá na Rusku. A my je teď vlastně napojujeme, respektive napojovali jsme je na ty evropské energetické sítě, takže tam si myslím, že je prostor. A myslím si, že v zásadě bychom se měli snažit jim otevřít dveře prostě do Evropy v oblastech, kde je to možné, typicky se pokusit dostat na ten společný evropský trh, protože to je věc, která vlastně Ukrajině pomáhá tu ekonomiku rozjet a udržovat a vlastně vydržet ten nápor, který se kterému čelím. Tak, první bude reagovat albert. Um, Ukrajina si myslím, že nám každý den dokazuje, už téměř to bude přes rok a půl, je, co to znamená se cítit součástí Evropy? Evropy svobodné, liberální Evropy. A vlastně Ukrajinci nám ukazují to, jak si bychom vlastně my v Evropské unii často měli být, že si vlastně váží něčeho, co zatím nemají, a ukazují nám, že za to se vyplatí bojovat a že nechcou být součástí světa, který je nesvobodný, utlačující a nerespektující hodnotu člověka. Ta ukrajinská otázka samozřejmě souvisí. Z naší jako vlastní obrany schopností Evropy, Evropské unie. Dneska jsou Ukrajinci vlastně na frontě schopni spotřebovat takové množství munice, jako evropský obranný průmysl je ten málo není schopen vyprodukovat za celý rok, což je obrovské množství. Protože Evropa nepočítala s takhle masivní válkou a čekala, že ta mírová dividenda teda od té druhé světové války bude trvat asi na věky, ale bohužel netrvá. To znamená, Evropská unie potřebuje, aby Ukrajině pomohla zvýšit svou obranou, a obranou kapacitu. To souvisí samozřejmě se škálováním a zvýšením produkce munice a taky zlepšením vlastně evropské infrastruktury, abychom i my byli obraně schopnější a byli schopni logisticky zajišťovat ty přesuny, ať už vojáků, armádních jednotek, arzenálu v rámci členských států, jak Evropské unie, tak, na, tak také na to. A zde Evropská unie hraje velkou roli, kterou na to plnit nemůže. Super, Mikuláši. Důvod nesouhlasit to dává velice smysl při, obecně při tyhle ty pomoci je třeba dávat pozor na to, jak to vlastně funguje, protože ta Evropa byla vlastně před s válkou na Ukrajině poměrně hodně nesladěná. Já si myslím, že tady existovalo asi 20 různých typů tanků. To znamená, dodávat cokoliv na Ukrajinu je vlastně problém, protože zajistit interoperabilitu těch věcí, aby tam byly náhradní díly, munice a tak dále, je průšvih. A myslím si, že do budoucna bychom měli pracovat na tom, aby prostě ten systém byl jednotnější, abychom mohli sdílet věci mezi sebou. Tak, uh, Mikuláš tak z mýho pohledu je prostě zásadní pomoc Ukrajincům vyhrát. To zná, prostě Rusáci přepadli Ukrajinu a nepřímo zautočili na celý vlastně náš myšlenkový prostor ve světě, že prostě oni zautočili na demokracii, zautočili na nezávislost států, zautočili na takovou spoustu myšlenek, na kterých je Evropa, Evropská unie postavená a teďka náš úkol je jako přispět k tomu, aby se jim to šeredně vymstilo, aby už jako nikdo neměl motivaci to opakovat. To znamená, podle mě, jako trochu nemístný tady spekulovat o tom, že se budou Ukrajinci zdávat území, my musíme spíš pracovat na tom, aby vyhráli. To znamená, z mýho pohledu, ta podpora by měla být spíš větší, protože je to pro nás důležitý, protože to Rusko se nezastaví. Ukázalo se to, že když dostali Krym, tak jim to nestačilo. A vlastně navázali na to, že, ta evropská reakce byla hrozně slabá. Ještě našeho tehdejšího prezidenta téměř vlasti zrádná tak tak místo toho prostě sídlem roste chuť, takže podle mě ty rusáky musíme zastavit, protože jinak budou chtít víc a stejně tak jinak hrozí, že Číňani budou taky eskalovat že jo, směrem na Tajvan a podobně. Takže, takže my prostě musíme přispět k tomu, aby Ukrajina vyhrála, protože jinak sami máme problém. Asi dvě věci. Já si rozhodně nemyslím, že bychom měli Ukrajinu nějakým způsobem házet přes palubu, jenom prostě to morální rozhodnutí, jak dlouho klást odpor, je prostě vyloženě věcí Ukrajinců a já si ne, ne, necítím pra, právo ho brát za ně. Co bych asi podotknul, jednu důležitou věc je třeba asi odlišit mezi režimem Vladimíra Putina a Rusama, protože asi dovedu představit Rusko, které bude jednohodné, svobodné a bude v něm fungovat demokracie, byť je to hodně vzdálená vize jsem bych jenom připomněl, že ta otázka měla i druhou část, a sice i jak podkopat vlastně ruskou válečnou snahu, která je, řekněme, třeba reprezentovaná nějakým jedenáctým sankčním balíčkem, to znamená možná, jakoby, jestli si nezaslouží rozjistit tahle myšlenka. Myslo. Tak se asi snad všichni shodneme na tom, že Ukrajinu je potřeba podporovat, asi se pravděpodobně shodneme i na tom, že ta podpora v tuhletu chvíli, je vlastně nedostatečná. Jo? Jako je třeba v tom ASAPu, což je ta dodávka munice a podpora výroby munice, tak tam Unie vyhradila 500 milionů euro. To je jako upřímně není vlastně jako nějak moc. Určitě je potřeba co nejvíc omezit vliv Ruska, ať už sankce má, nebo prostě jako cíleným vlastně omezováním ekonomického propojení na de facto jako ideálně až nulu. A tady jako zase jako znova musím jako říct to, že nám strašně do toho hází vidle ta proklatá jednomyslnost v Radě Evropské unie, kde už Viktor Orbán sankce blokoval, vlastně vydupával si tím nějaké jako ústupky, které třeba vůbec nesouvisely že ho, jako s ruskými sankcemi, je potřeba přijít na kvalifikovanou většinu. A druhá věc, kterou chci říct k sankcím, tak je to, že je extrémně těžký vlastně vydolovat, jako kdo je konečný vlastníkem jako čeho. A tady by určitě Evropa mohla udělat jako krok dopředu nějakého prostě evropského jako registru konečných vlastníků, aby prostě přes, když je firma má řetězec prostě deseti vlastníků, tak aby to netrvalo rok a půl, než se dojde na to, kdo to teda na konci, jestli to ten děry paska jako vlastní nebo nevlastní tu firmu. Jo. Tak, uh, Mikuláši? Já v tomhle musím s Marcem souhlasit. Tlačili jsme na tu jednomyslnost společně. Je třeba ji odbourat velice souhlasím s tím, že je třeba vyřešit ten problém těch, toho, aby fungovaly ty hospodářské sankce, aby bylo možno identifikovat, kdo je konečným vlastníkem. Na tom výboru pro rozpočtovou kontrolu. My to opakovaně řešíme, jak z toho důvodu, že prostě chceme, aby fungovaly protiruské sankce, tak z toho důvodu, že chceme zastavit financování terorismu, tak z toho důvodu, že chceme řešit korupční kauzy typu kam Andrej Babiš vyvádí dotace Evropské unie. Tak já zmíním dva směry. Jeden je ten krátkodobější, co musíme udělat teď, a druhý je ten dlouhodobější, co uděláme pro Ukrajinu. Ten krátkodobější je samozřejmě to, co jim tedy pomůže vyhrát, ať už je to ta už několikrát zmíněná směrnice ASAP, kterou jsme vyjednávali společně s Mikem já za podvýbor pro bezpečnost a obranu. A ta druhá část je, teď to bude vypadat, že si beru notičky o to Tomáše Válka, ale není to tak, mám to tady už dlouho, to jsou ty sankce, protože teď ten další balíček se má právě zaměřovat ne na rozšiřování věcí, které budeme sankce ale na vymáhání těch sankcí, protože je příliš mnoho zemí, které podporují obcházení sankcí. A já jsem nespokojená momentálně s Evropskou uní, protože se začala zaměřovat jenom na země, jako je Uzbekistán a Kyrgyzstán, které sice pomáhají, ale mnohem zásadnější problém je třeba Čína nebo Turecko. A ty byly z toho dalšího balíčku vynecháni, aby se jich to nedotklo. A to je podle mě velký problém, protože jinak tu ruskou ekonomiku nepodkopeme a tu výhru neuvidíme. No a pak ty dlouhodobější věci, to je samozřejmě vstup Ukrajiny do NATO a případný vstup Ukrajiny do EU, samozřejmě že momentálně to nejde, ale měli bychom se soustředit na to, aby to do třeba následující dekády šlo, protože jak už jsme se tady bavili na začátku se Šumanem, tak ta spolupráce a ta podpora, to, že jsme takhle v tom NATO nebo v té EU, zcela zjevně zajišťuje mír a stabilitu. Takže chceme, aby ty země, které jsou teď ohrožovány, měly skutečně realistickou vizi toho, že se k nám připojí. A díky. Já s tím na tím musím naprosto souhlasit. Je prostě pravda, že ta ruská ekonomika tak, jak je, nebo jak byla před válkou, měla výkon zhruba jako Itálie samotná. Od té doby spíše poklesla a v principu Evropa je schopná Rusko přetlačit ekonomicky, akorát prostě musíme být schopni mobilizovat naše ekonomické zdroje, které máme, což děláme momentálně kvůli nesmyslnému množství byrokracie, daný rozdílnostma mezi těma národníma státama strašně neefektivně. Od Ukrajiny se teďka přesuneme ke kultuře a otázka se bude týkat evropského města kultury. Jak možná víte, tak v roce 2000 se prvním českým evropským městem kultury stala Praha, v roce 2015 Plzeň a v roce 2028 se jim stanou České Budějovice. Odpovídat bude Market, Pardon, jsem neřekl na začátku a v podstatě ta otázka je krátká, nicméně odpověď může být dlouhá. Jaký to podle tebe má přínos pro dané město a jeho region a v čem je to důležité? Děkuji za otázku. To je zajímavé, že tahle padla zrovna na mě, když já bych radši trochu válku na Ukrajině. Ale já jsem úplně čirou náhodou v roce 2018 byla půl roku zastupitelkou, která měla být původně radní města Brna pro kulturu. A tehdy jsme poměrně intenzivně řešili, že bychom chtěli, aby se město Brno stalo hlavním městem kultury v Evropě. Takže můžu, mám na to i nějaké drobné názory, když se domnívám, že tři minuty na tohle tedy úplně nevyplýtvám. Jeden je, že to samozřejmě přináší turismus, turismus do regionu. Myslím si, že z toho, jak těžila Praha, ačkoliv tam je to trošku otázka, protože ta samozřejmě má jakožto hlavní město, tak turistický ruch velice přirozený. Víme ale, že z toho výrazně těžila Plzeň, tam je pak ta, ten rozvoj i těch dalších řekněme, kulturních uh, premis toho samotného města, jako v tomhle případě je třeba plzeňský prazdroj. Uh, doufám, že z toho bude v roce 2028 těžit uh, i České Budějovice, jak se říká, tam by chtěl být, uh, žít každý, tak doufám, že tam bude chtít i jezdit každý. Nemusím asi zmiňovat, co znamená turismus. Turismus znamená peníze do rozpočtu uh, dané obce a pak samozřejmě i do daného kraje, protože ti lidé typicky výjíždí. My jsme třeba v Brně doufali, že se pak lidé zamilují do jiných sklípků v moravském kraji, a tohle teda podporujeme i v rámci toho, jak jsme tam jako piráti na radnici. No a tím pádem si myslím, že tahle instituce Evropského města kultury možná zní trochu banálně, ale je to další ten střípek té podpory té evropské soudržnosti a toho, že si všichni uvědomujeme, co to je být Evropanem a že jsme takzvaně na jedné lodi, tady v tom případě kontinentě, a že každé to město má co nabídnout. A všem doporučuji, aby tam města třeba sledovali a jezdili do nich, pokud zrovna ten rok nevíkem na dovolenou, protože tam mají vždycky velkou spoustu strašně zajímavých akcí a benefitů pro ty tu já jsem se v Českých Budějovicích narodil, takže z toho mám samozřejmě velkou radost, že budou hlavním městem kultury v Evropě. A, a, a myslím si, že, že to je dobrá iniciativa, že, že to, že každý rok dvě, tři města z toho evropského prostoru dostanou nějaký oficiální razítko, že sem, sem dává smysl vyrazit že je sama o sobě dobrá. Podle toho, jak jsem si zjišťoval o tom informace, tak spousta lidí to využívá, že skutečně ten turistický ruch tam narůstá. Evropská unie potom, když ty města plnějí ty pravidla, tak přispěje na nějaké to zajištění toho těch kulturních akcí. Často to vede k rozvoji kulturních institucí v tom, v daném tom regionu i i to má jako dlouhodobý dopad, že to třeba nastartuje nějaký kreativní rozvoj v tom místě. Takže si myslím, že to je dobrá iniciativa. Jsem rád, že se to děje a jsem rád, že je České Budějovice. I když Broumov by byl podle mě taky dobrá varianta. Já na to nemám v podstatě co říct, krom toho, že ještě podporuji i Bruntal, aby, aby to bylo třeba Jen se nehlásil, Broumov, jo. Dobře, jedno dnes. No. Uh, tak, další Marcel. Jo, tak ano, kromě Broumova kandidoval třeba ještě Liberec, tak ten, ten by třeba taky nebyl jako špatný. I když chápu, že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý, kromě mě ovšem. No offense, ale to příliš, bylo to příliš lákavé. se Doufám, že se nedívá nikdo z Českých Budějovic. Um, ne, tak já myslím, že je důležitý to. Tomáš je nestraný. Um, já považuji za důležitý to, že vlastně se vybírají jako i města mimo ty hlavní metropole. A pak vlastně jako ta, ta, ta samotná událost je vlastně určitým propojením Evropské unie a toho daného města. Promuje to to město a promuje to Evropskou unii v tom městě. Jo, jako myslím si, že to je super záležitost. Samozřejmě to posílí turistický ruch. je to ekonomická příležitost. A je to vlastně jako docela jako relativně jako dost muziky za málo peněz. No. Jo, mě napadlo, že jsem, ještě, že jsem, v podstatě mluvila o tom přínosu uh, směrem z Evropy nebo ze, zahraničí k nám. Je tady ale i ten přínos, který mě napadl po slovech Marcela a to ten, že i ti lidé v tom regionu často třeba právě nevýjíždějícím směrem do zahraničí příliš často nebo na Erasmus, tak můžou trošku zažít to, co jim ta Evropská unie dává a také trochu té odlišné kultury, když k ním přijíždí náhle tolik cizích turistů, což si myslím, že je win-win pro všechny. jde jenom ten cestovní ruch, ale nejenom chlebem je člověk živ a Mikuláši Peksov máš další. Jo. Ono toho bylo už poměrně hodně řečeno. Já bych možná uh, lehce zmínil historii tohle toho konceptu, které, když jsem si to dostudoval, jsem zjistil, že původně to bylo dělané vlastně jenom pro uh, státy evropské unie posledně postupem času se to vyvinulo, že do toho vlastně začaly zasahovat i státy EFTA, to znamená Norsko, Island a podobně. Já si myslím, že je to velmi rozumný koncept vzhledem k tomu, že to vlastně tyhle ty země, které třeba formálně členy Unie nejsou, nějakým způsobem vtahuje do toho dění a klidně bych to vnímal jako něco, co může fungovat pro tu Evropskou unii jako taková politika sousedství. Takže já bych si třeba dovedl představit, že do budoucna uh, by se tam dostaly i takový uh, jako si města, jako by, byly si prostě hlavní město Gruzie, hlavní město Moldávie a podobně, protože tyhle ty země taky existují, bohužel se na ně v tom našem prostoru uh, zapomíná. A teď nahrávám Markétě, protože tohle je vloženě téma. No... Já jsem na to chtěla reagovat hlavně tím, abych opravila prosledující bez urážky Mikulášovi, že je to Moldavsko. Moldávie je region, který obsahuje země jako je Rumunsko, část, myslím, Ukrajiny a právě Moldavska. A hodně lidí si to plete. A já bych byla ráda, aby to lidi nedělali. Ale jinak ano, souhlasím s tebou. Bylo by super, kdyby Kišiněv nebo Tbilisi nebo Kiev tam mohly být jednou zahrnuty. A samozřejmě nejen ty, ale i třeba Lvov a takové ty méně známé. ne určitě myšlenku, Albert. Uh -huh. uh, vlastně myšlenka evropského města, ono potom sou, už tady zaznělo, že to není vlastně jediný projekt. Máme tady, uh, potom se ještě k tomu přidal evropský, uh, jako evropské hlavní město dokonce a nějaký evropský měsíc kultury taky a ty podmínky se potom třeba různí a dokážou uh, se tam do těchto projektů hlásit i země a města mimo Evropskou unii. Jak už tady bylo řečeno, já to vnímám právě jako velice pozitivní takový jako vývozní artikl směrem ke státům, které třeba chtějí vstoupit do Evropské unie, je jim to dlouho třeba i přislibováno a stále nemohou, tak je to jejich možnost se vlastně ukázat uh, jak té Evropě, tak my vlastně jako se potom můžeme čeště evropští občané ukázat přijít k ním a můžeme poznat. A myslím, že to je právě takový jako to předstupeň, který může potom někdy v budoucnosti, na který může v budoucnosti potom navázat třeba i ten přístupový proces samotný a to, že se stanou členy Evropské unie. A pro ty samotné regiony, já bych si dokonce přál, aby ty evropská města kultury byla převážně z těch periferních regionů, těch jako opravdu takových trochu odlehlejších částí, protože ta si myslím, že z toho budou daleko více profitovat než třeba ta města hlavní nebo velké metropole. A zejména bych zde třeba zmínil infrastrukturu, jejich lepší propojení těch jako trošku uh, někdy odřezlých od, um, na periferii prostě vyskytující se měst a že je to dokáže propojit se zbytkem toho státu, zbytkem Evropské unie. A to si myslím, že taky jako velice dobrý prvek tohoto projektu, který může potom ruky přinášet ovoce. To mě napadlo. Mně se tahle myšlenka líbí. Myslím si teda, že to je trošku... Řekněme, předcházení té doby, představa, že nějaké vysokorychlostní trasy železnice vybudují jenom proto, že někde je Evropské město kultury, ačkoliv by to bylo hezké. Ale je to rozhodně něco, na co se musí uh, i v rámci toho Evropského parlamentu nebo Evropské unie myslet právě takhle komplexně a myslet i právě na ty benefity, které to těm regionům můžou přinášet. Takže díky za tu myšlenku. Tak, uh, super. Tak Další otázka se bude týkat Green Dealu a stanovisko k ní a obajovat ho bude Albert, takže dostaneš těžký úkol. Uh, otázka zní: uh, Zelená dohoda pro Evropu je sérií politických iniciativ. Jejímž cílem je ekologická transformace a dosažení uhlíkové neutrality v roce 2050. Součástí tohoto postupu je i balíček Fit for 55, který usiluje o snížení emisí skleníkových plynů o 55% do roku 2030. Je podle tebe tenhle cíl realistický a jak by se pro jeho splnění měli zapojit obyvatelé České republiky? Tak děkuji za otázku, taky děkuji vlastně za shrnutí, co to ten Green Deal plus minus je v těch základních jako bodech a milnicích. A já jsem teda jednoznačně pro, že Green Deal, prostě politika, která povede k tomu, že budeme žít udržitelněji, že ta ekonomika nebude na úkor přírody, životního prostředí a vlastně nenávratných změn klimatu, tak proto všechno jsem. A myslím, že rok 2050 je takové hezké symbolické datum, Kdyby se to podařilo i dříve, nebudu se zlobit. Nicméně, myslím si, že těch teď už 27 let je velice krátká doba a pořád si to dostatečně neuvedujeme. Že 27 let uběhne jako nic a že opravdu musíme jednat teď. Jsou ty legislativní změny v procesu, probíhají a budou se pravděpodobně i měnit. Já si myslím, že bychom si mohli dát ještě ten mílník právě 2030, který by pro nás mohl symbolizovat to, že budeme mít opravdu dobře nastavené konkrétní ty plány, jak toho do toho roku 2050 chceme dosáhnout. A že teď bude prostě ještě nastane takový dodatečný nějaký si legislativní sprint v těch příštích pěti letech, kdy na té evropské úrovni a potom na těch jednotlivých státních úrovních se podaří ty plány konkretizovat a hlavně prodat občanům Evropské unie, tak aby se za ní postavili, protože lze očekávat, že bude proti reakce. Protože ekonomika, řekněme, v té Evropské unii může zpomalovat, může stagnovat, může přijít krize a i s těmihle vlastně reakcemi potřebujeme počítat. A myslím si, že Green Deal, zejména v Česku, se teda, které zaznělo v té finální části otázky, tak má velice negativní nálepku. Což je problém, protože samozřejmě tohle mediálně nějak překonat nebude jednoduché. Nicméně, Green Deal se tady prodává jako něco ze Bruselu, co nás bude stát spoustu peněz, co nám tady zabrzdí ekonomiku, nebudeme tady moc jezdit na spalovací motory a podobně. Já bych se to snažil prodávat tím způsobem, že ty investice, které my teď provedeme, Té udržitelné ekonomice se nám mnohonásobně vyplatí a vrátí. Že pokud to uděláme správně, tak my tu ekonomiku dokážeme přebudovat a vytvořit tady nové pracov, nová pracovní místa, nové pozice, společně s tím vzděláváním, které tady už zaznělo, vlastně se připravit na, to, na ten budoucí trh a budoucí hospodářství. A pokud my do toho, do toho přechodu nebudeme investovat, tak v budoucnosti si myslím, že vlastně zaplatíme ve výsledku daleko větší cenu. Nejenom v době, že bude zničeno životní prostředí, ale i v té finální finanční kalkulaci, to znamená v těch tvrdých číslech, protože řešit potom jednu kry, přecházet z jedné krize od, od, jedné ke druhé, jako jsou požáry, povodně, tady tornádo na Moravě a podobně, to je vlastně plýtvání našimi jako vzácnými finančními zdroji. A myslím si, že se daleko více vyplatí investovat do řešení tohoto problému, než potom hašení těch jednotlivých požárů. Tak a jenom bych ještě připomněl, že ta otázka zněla primárně, zda je tento cíl realistický a jak by se do jeho splnění měli zapojit obyvatelé České republiky, kde si z toho trošičku, trošičku odběhl. Tak poprosím nicméně první jako Marcela. Tak to je jako velmi bohužel jako spolitizovaná debata v České republice, kde se z Green Dealu stala taková jako nepopulární značka, nicméně jako to, že budeme dělat něco proti globálnímu oteplování a klimatické krizi, je naprosto nevyhnutelný a to tou to rychlostí, kterou postupujeme, tak víceméně jako to je prostě jako matematický vzoreček. Jo? My jako víme, jak rychle musíme postupovat, abychom naplnili pařížskou dohodu a s tím se jako nedá nic dělat. Ano, realistické to je. Ano, bude to bolet, to se prostě jako nedá jako říct, že ne. E, nicméně, co my máme dělat, je to snažit se jako tlumit třeba nějaké ty, jako, nevím, si negativní dopady je jakož zrovna správné slovo, ale spíš řekněme obtíže s tou ekonomickou transformací, která musí přijít. Už jsem tady zmiňoval ten fond spravedlivé transformace, který s tím má pomáhat. Ale jinak všichni chápou, úplně všichni rozumní lidé chápou, že je potřeba něco dělat. Dokonce česká vláda vyjednala vlastně drtivou většinu toho balíčku Fit for 55, jenom prostě největší političtí dinosauři, jako je Alexander Vondra, tak furt jako blekotá něco o tom, jako že my chceme udělat z Evropské unie národní park nebo něco takového. Jo? Takže tady je určitě potřeba jako víc informovat o tom, jako co se děje, proč se to děje. Jako konec konců Ursula von der Leyen je konzervativní politička, a je to agenda, kterou ona zastřešuje. Všichni se na tom shodneme. Tak, je, je. tak já se možná teda ještě vrátím k tomu česku, které jsem vynech, trošku opomněl. Bohužel, pořád asi Češi patří k tomu euroskeptickému národu, přestože ležíme v srdci Evropské unie a vlastně Evropy. Já si myslím, že pokud budeme dobře komunikovat s občany, vysvětlíme jim tu problematiku na reálných příkladech z jejich života, to znamená sucho, voda, požáry, lesy a podobně, tak se nám podaří je dostat vlastně na jednu palubu. Až, tak co? So. A ten Green Deal nespadnul z nebe. Green Deal je vlastně způsob, jakým Evropská unie chce dodržet pařížskou klimatickou dohodu. Ta pařížská klimatická dohoda zjednodušeně řečeno počítá, kolik jaksi emisí smí která země na světě vypustit, takže se to dá představit asi tak, že každá země má svoji hromadu uhlí, kterou může spálit a víc ne. Tohle je v nějakém smyslu, dá se tomu říkat, uhlíkový rozpočet. Prostě to množství, množství emisí, které můžeme vypustit, je prostě nějak limitovaná surovina, podobně jako jsou limitované peníze ve státním rozpočtu, tak v tom uhlíkovém rozpočtu jsou emitované emise, limitované emise a my s tím musíme racionálně hospodařit. Bohužel se kolem toho děje v podstatě úplně všechny, všechny typy populismu, který vidíme kolem klasických státních rozpočtů, kde neustále někdo říká, na tohle ještě máme peníze a tohle to můžeme ještě udělat a tohle a to se dá dělat. Myslím si, že my jako Piráti jsme se vždycky k věcem stavili tím způsobem, že naše rozpočty se snažíme držet vyrovnané, že prostě neděláme dluh do budoucna. A myslím si, že to platí nejenom co se týče toho rozpočtu, který máme, finančního, ale i toho rozpočtu, který máme uhlíkového. To znamená, teď je tady nějaký cíl snížit emise do roku 2030 o 55 oproti roku 1990. A těch zbývajících 45 doufáme, že nějak uděláme v té druhé části mezi lety 2030 a 2050. Takže bohužel pořád to funguje tak, že ta větší část toho běhu je ještě před náma. A myslím si, že v tuto chvíli bohužel tak, jak je to postavené, nemůžeme vzdát. Díky, Alberte. V těch 30 sekundách se to asi úplně všechno mnoho zvládnout nedá. Nicméně zmíním ještě jeden aspekt, a to je ten ekonomický. Jako to život, ochrana životního prostředí, boj proti klimatu, vždycky musíme mít na mysli tu ekonomiku, protože pokud my to hospodářství jako nebudeme na něho myslet v prvé řadě a nebude vlastně to finančně fungovat, tak to nebude dlouhodobě udržitelné a ti lidi budou proti tomu. Takže vlastně počítat, komunikovat, konzultovat tohle všechno s ekonomy. Ještě jako třetí nemluvila jako oponent, takže máš teďka prostor. Děkuju. Už tady hodně věcí padlo a já se s nimi velice stotožňuji, ať už co říkal třeba Miky Pexa, který je v naší delegaci na tohle expert, nebo Marcel. Já jsem si teda řekla, že si vyberu trošku jiný úhel pohledu a to je ta druhá část tvojí otázky týkající se, co by měli dělat občané ČR. Protože já se domnívám, že na nich to právě nestojí. Já nemám ráda ten narrativ individuální zodpovědnosti, kdy my se máme hrozně soustředit na to, kdo tady konzumuje, jakým brčkem a jestli si někdo dělá plastový vizitky nebo prostě jaké má auto a podobně. I když samozřejmě na té politické úrovni je důležité dělat ta systémová rozhodnutí. Ale pak tady máme ty největší společnosti, které nejsou v tomhle státě často pořádně ani zdaněné a extrémním způsobem znečišťují celý svět. Nemysl, nemluvím tedy primárně o českých společnostech, ale my jsme tady evropští kandidáti, takže cílem na tu evropskou úroveň. A tam si myslím, že my jako politici právě máme velkou politickou zodpovědnost přenášet tuhle debatu od té individuální odpovědnosti, kterou tlačí ty firmy a lobují si ji. Doporučuji si najít British Petroleum a jak zavedlo uhlíkovou stopu jako pojem. Ano, to zavedla jako naftařská společnost, ne žádná zelená společnost. A trošku si uvědomit, že právě my máme tu velkou zodpovědnost to vstáhnout směrem k nám, politikům a nenechat se zlobovat těmito společnostmi. To je důležité. Markéta připomněla dva důležité body. Jedním je vlastně nerovnost v té produkci a ničení, nebo podílu na ničení, řekněme, toho životního prostředí. Ta padá hodně na společnosti, případně na bohatou vrstvu a, úzkou vrstvu obyvatelstva. A tím druhým bodem je, že ano, ta individuální odpovědnost. Já, když nebudu, budu chtít třídit odpad, ale nikde v, pěti, v okruhu pěti kilometrů nebudu mít odpad na třídní odpad, tak ho nevytřídím. Sami potřebujeme systémovou změnu a ulehčit občanům to, aby mohli uh, vlastně fungovat ekologicky. Tak, z mého mý, pohledu uh, Green Deal je důležitý. Uh, myslím, že Piráti dlouhodobě uh, považují ochranu životního prostředí za zásadní věc a jsou jako víc na té škále, že, že přednost má životní prostředí než peníze, respektive vždycky to musí mít nějaký balans, ale jsme na té jako zelenější straně spektra v tomhle smyslu, v této otázce. Současně bychom měli se připravovat i na, na ty důsledky toho globálního oteplování. Nemůžeme ignorovat to, že se to děje a musíme na to být taky připravený. A současně je potřeba myslet na to, kdo to zaplatí a jaký budou ty finální pravidla. To znamená dneska, když lidi vidějí, že platí víc za elektřinu a, a, ty největší energofirmy mají gigantické zisky, tak samozřejmě to zbuzuje oprávněnou nevoli. Takže z mýho pohledu je potřeba přehodnotit, jakým způsobem se distribují ty dotace na tu transformaci energetiky. Protože že energetika je největší koláč z toho způsobování emisí to znamená, tam musíme upřít nejvíc úsilí a, a spíš bych to směřoval tak, aby, aby to třeba dostali lidi tak, aby si mohli dovolit zaplatit větší účty za elektřinu, než je dostanou prostě ty největší oligarchové u nás velký dotace. Já tady teda se budu pokračovat trošku v rámci těch, té ceny, kterou nás třeba ty věci, které budou, řekněme, ohleduplnější a udržitelnější stát. Pokud my je budeme dělat a vyrábět, tvořit na velké škále, to znamená, opravdu budeme to znamenat scale it up, tak ty věci budou levnější a ty green premiums takzvaně budou menší a menší a tím pádem dostupnější. A tohle je náš cíl, udělat tyhle věci, které jsou udržitelné, dostupné pro občany. Děkovat a protože vlastně první hodina naší diskuze se vlastně nachtěla ke konci, takže bych tímto vlastně ukončil tohle to první kolo a zároveň bych rád vlastně všem členům oznámil, že 11.9. symbolicky bude zveřejněno vlastně druhé část dnešního diskuzního vlastně kola kandidátu na lídry.